Někdo to silo? Já bohužel, že tady to bude masterfuck celkem. To zbude všechno. Minus. Kroky. Já chci. A jo. Domino. Pravo víc. No. Tam jeden, dva? Jeden za tím. Vidím. Teď jsme střeli z dvě strany. On byl někde. A jim má teda moc zaprdelý. No, už to mačou byl. Je jeden? Ne, a druhé učel čouku někde. Lepším se. Okay. Je vlevo, moje kopec. Děkuje mě. Je hodně vytažena venku. Jo. Hit. Zjel jsem dva hity, klasika. Hit. Hit. Ne. Nevíš co, ne. Look, ne? Ne, to bylo o. To byl ten. Já tam venku. Ale běží k tobě, běží k tobě. Rada, to je rada třeba u mě. A oh, fuck. Dostal hit, ale. Venku? Ve mě zdala. Někde tam u těch dveří. Kde se zabil to dron? Venku. Fuck. Napravo od těch dveří. Jo, zvedli se. Dámo. Jsem ready. Teď, pěkně. Díle. Na sekeru, kdo bys viděl. Tady zničím, ať to nám až rá. Dobrátko si. Do, asi ne. Musím potěšit jimla teda. Jsem ready? Mezi nama už? Hrdat, Levo. Hit. Yes.
nejde vylezt. Mám bronka, no, můžu to tam pít. Kdo se půjde? Kdo to jsi ty? No, to jsi ty. Jeden jde, pojď. Zvenku vpravo, skala. Ne, to jsou tři, ty vole. Jeden jde v baráku, fuck. Jo, já jsem tam. Nesundám, protože se... V baráku někdo byl, bacha, ty krása. Vlase. Ty krása ten barák, shit, to byl nějaký solistý. Můžu mít už slagy. Jo, máš penny shot, nebo jsi... Půjdeme tam... Propost. Já ještě druhý, někde zvenku. Hit, dead, možná nevím. Jo, no, zeptal. Jeden byl na 105, někde by byl. Třeba. Jde, to jsou jde tady blíž, já zase ne. Granát. Je za tím domem? Strom, vzadu až pravo ode mě. Utíká ven ze zdi. Je tam v té díře, díra. Tam.
Já vím, snažím. Ty jsi tam taky něco hodil, nebo co? Jo. A. Já jsem snažil teď před to její, ty vole, takže bych chtěl tak jako tak. Vlavo. Tady lám. Tady, tady. Tam u té díry, co je na, na té druhé straně. Za stromem. Můj opadl na moje oku, že? Co má zase bude? Ježiš, prostě tady do mě! Dead. Dobre, já to tady vytraduju všechno, ale prosím tě, pojďme na toho bossu, že mám na to čas na hladu tady umírat, tyhle. Na severozápad socha. Na rohu, mojeho skladu, na rohu. Na škladu. Škrova Maria, jajadadaka. Přichází z jihu. Na death tady v rohu možná zvedal. Mám pocit, že se zabili dva vlevo. Je čisto teda. Jo. Mám pocit, oni zabili ty dva a... nevím.